Prosím vás, přišla jsem domů a mám úplně přeházený byt, asi mě někdo vykradl. Dobře, počkejte tam, teď jsme u vás. Prosím vaše jméno, adresu a telefonní číslo. Jana Mrázková, Smíchov, na Santorce. Zlé stíny se potulují, jedovatý plevel klíčí a půjí. Čím lhostejnost je větší, tím víc zlu mezi námi svědčí. A pak člověk volá, po bezpečí. Slušných lidí je víc, tak ať si pomáhají. Linka 158, ta platí ve všech krajích. Linka důvěry a pomoci, od rána až do noci nám slouží. Na jednom konci je tíseň a ve hře je čas. Na druhém konci zas věcný a rozvážný hlas. Hlídka už vyjíždí. Volání, poslední monolog, co není k zastavení. 100 vážných dramat denně plní blok. Přepadení, vyloupení a také táta zase pije mámu. Hlásek naříkavý, zloba kolem nás, jen ať je dopadnou, než stopy vychladnou. Ti praví, kdo na lince jsou, pomohou. Když člověk volá, po bezpečí. Slušných lidí je víc, tak ať si pomáhají. Linka 158, ta platí ve všech krajích. Linka důvěry a pomoci, od rána až do noci nám slouží. Na jednom konci je tíseň a ve hře je čas. Na druhém konci zas věcný a rozvážný hlas. Hlídka už vyjíždí. Důvěry a pomoci 1, 5, 8 slouží od rána až do noci 1, 5, 8 linka důvěry a pomoci 1, 5, 8 linka důvěry.